Neobvyklou hasičskou soutěž zorganizovali dobrovolní hasiči v Řepištích v pondělí 8. května. Konkrétně se zde konala soutěž v požárním útoku za využití hasičských stříkaček PS8, které již patří do kategorie veterán. Soutěž se začala konat před těma 10 letami jako okrsková, to jsme byli 3 družstva, to jsme v Okrsku, Kaňovice, Václavice, Řepiště. A postupem času se začalo nabalovat na to okolní sbory, protože ta soutěž je opravdu o něčem jiném než normální liga. Ve všech uplynulých ročnících připravili organizátoři soutěžícím nějaké to překvapení. A nejinak tomu bylo i letos. Žádný ročník zatím nebyl stejný. Každý rok je nějaké jiné překvapení. Letos mají překvapení v podobě Pexesa. Samotná soutěž se svým konáním řadí do kategorie tradiční a mezi okolními hasičskými sbory se těší velké oblibě. Stříkačky PS8 jsou zhruba z roku 56, kdy se začínaly vyrábět. V 70. letech je vystřídali stříkačky PS12. Tím pádem stříkačky PS8 upadly jakoby do zapomnění, jsou v hodně hasičárnách jako muzejní kousky, proto jsme se rozhodli, že je vytáhneme ven, aby nezůstaly úplně na vyhození. Některé stroje jsou krásné, jsou po renovaci, jsou spravené, některé na renovaci čekají, ale jak jsme se přesvědčili, všechny jsou funkční. Chlapci, tak jak to vyjde? Na účastníky a nejúspěšnější družstva čekali poháry, po případě první letošní koupání. Z Řepišť, Eva Ilková.